Návod na úspěch na Rádiu Z. Tipy, doporučení a rady. O zkušenosti se s vámi dělí marketingový odborník Ivo Toman, školitel a autor knižních bestsellerů a podnikatel Tomáš Kučera, lektor a autor úspěšných vzdělávacích programů. Máte pocit, že nemůžete být úspěšní, protože nemáte geniální nápad a v ničem nevynikáte? Můžeme vás uklidnit, úspěšní lidé mají spoustu chyb, jenže o takových věcech se moc nemluví a v knížkách nepíše. My o tom ale klidně mluvit budeme. Tak například Jean Rowlingová, ta slavná autorka Harryho Pottera, až do doby, kdy napsala čtvrtý díl Harryho Pottera, vůbec neuměla řídit auto. A přitom v jejich knihách její hrdinové jezdí a lítají na všem možném. A jaká byla ve škole? Ve vstupním testu z matematiky získala jenom polovinu bodu a učitelka ji zařadila mezi hlupáky. Na Oxford ji nepřijali, šla proto na univerzitu v Exeteru. A tam se uvedla tak, že se zapomněla zapsat ke zkouškám a těmi pak prošla s odřenýma ušima. Zkoušky udělala jen průměrně. V červnu roku 1990 si ve vlaku z Manchesteru do Londýna vysnila svůj slavný příběh kouzelnického učně. Na podpoře a rozvedená tento příběh psala v kavárně s malou dcerou v kočárku. 12 nakladatelů ji odmítlo, až 13. jej se chytil. Její rukopis také byl málem vyřazený. Jen si ho náhodou jedna paní všimla. A výsledkem byla její první smlouva, která jí přinesla 1500 liber. Návod na úspěch. Magazín Rádia Z. Tipy, doporučení a rady, jak uspět v životě i podnikání. A ještě je strašně zajímavý, jak přišla Rowlingová na ta skvělá kouzelnická jména. Žádná nevymyslela, všechny je našla ve slovnících a atlasech. Jenom jedno jméno je originální, to je Famfrpál. Dokonce byla obviněná, že i příběh samotný opsala z díla N.K. Stouferové z roku 1984. Ale sepsala to tak, že ji milují jak děti, tak i jejich rodiče. A ještě je zajímavá originalita. Jsou u Rowlingové nějaké zásadně nové myšlenky? Vůbec. Jenže to pro úspěch není rozhodující. I Shakespeare podle mnoha divadelních teoretiků v podstatě nenapsal jedinou původní hru. Byly to v uvozovkách vykradené dřívější náměty. Například Romeo a Julie jsou od Bendla. A Hamlet je stará severská sága. Ale napsal to tak dokonale a jednoduše, že to každý pochopí. Takže se nám objevují další dva znaky úspěchu. Za prvé, vůbec nemusíte být originální. A za druhé, je tu nespravedlnost. Můžete zbohatnout klidně na tom, co vymyslel někdo jiný. Návod na úspěch. Magazín Rádia Z. Všechny pořady si můžete zdarma poslechnout na www.navodnauspěch.cz.